Čahoj, čazdar a nazdar u dalšího gameplay SnowRunneru. Další sezóna nám klepe na dveře a my budeme muset prostě ty náklady vozit tímhletím způsobem, jinak to v životě tu hru nedohraju a nestihnu další sezónu. Takže budeme muset začít hodně spěchat. To znamená, co nejrychlejší auta a co největší náklady. Tady začínáme s trojkou, už jsme vezli čtyřku dokonce. A budeme muset trošku přitlačit. Protože to přece nejde, teď SnowRunner vychází skoro každý druhý den, dalo by se říct. A pořád nemáme dohráno. To se nedá tímhletím způsobem. Hold, musíme trošku přitvrdit malinko. Tak jo, už jsme u toho přitvrzování. Tady budeme muset trošku, jej, pacha, hej, hej, tak, dobrý. Mně se nechtělo do toho bláta. Tak, budeme muset nasadit na ty auta rychlejší převodovky. Aby jsme prostě začali jezdit rychlejc. To znamená, zkrátí se díly, vy s toho budete mít větší srandu, protože se budu možná i víc převracet. Hoj. Tak. Ale tady mi asi ani nic jiného nezbyde, než vjet do toho bahna. To mi úplně nechce. Dobře, OK. Pojď. Tak, já vám začnu dávat dolů pod video odkaz na Discord. A vy, co byste třeba chtěli hrát v koupu, nebo pomoc, nebo něco, tak tam můžete napsat, on se určitě někdo chytne. Jo. Ty krása, já jsem to, joj, trošku rozbil, málo, lehce, recentně. Tak. A možná, že bych si zahrál i s váma, třeba Farming Simulator, nebo něco. Nebo třeba Konvoj v ETSkách. Já vím, že ty ETSky jako netočím. Klidně mi můžete napsat komentář, jestli mám udělat třeba pár dílů, nebo já nevím, vyzkoušet nějaký módy, nebo tak něco. Protože já bych docela rád i třeba uvítal nějakou změnu. Ale samozřejmě změnu, která bude bavit vás. Takže čím víc komentářů a čím víc nápadů, tím lepší pro všechny. Já jsem jak bych kandidoval na prezidenta. Všechno pro vás. Ale nic, toho si samozřejmě musím dělat trošku srandu. Já se tohle z toho tématu snažím úplně maximálně vyhejbat. Takže teď jsem o něj jenom tak jako lehce zavadil. Tyva, tady je hůpek hovado. Tak, dobrý. Yes. Takhle. Cajk. Hlavně se převrátit. A dovíst to. Trošku nám to malinko cestuje, koukám. Ten vrchní. Mě asi úplně nevadí, hlavně se nepřevrátit. Tak kudy mi to zase jedem? Co to je za cestu? Nedá se to tady nějak zkrátit? Přece nebudu objíždět. Ne? Tak. Je! Yeah. No tak to jsem si. To jsem si zadělal tady teďka. Kdybych to věděl, tak jsem jel radši po té cestě. Ups. Tak. Ty vole. No. A jsme na mydlení. Dobrý, dal to. Dal to. Jo, bacha. Tohle se to rozbourat nejde. To už jsem zkoušel. Nech to akorát vysypal. Jo, teď se normálně viděl, jak vemu ten sloup. Naštěstí jsem ho nevzal. Je! No mi to upadlo. Do prčic a zrovna mi dochází i to. Zrovna mi dochází i palivo. Krucina. Tak dělej. To musí být
rychlo akce. No, jak vidíte sami. Lempel si myslel, že si to zkrátí. A bylo velký kulový. Tak, hodíme to zpátky na auto. Takhle. Tak. Trošku to zase přikšírujem. Dobrý. Jo, ještě bych mohl uklidit ty nohy. Tak, můžeme jet. To by bylo smutný, kdybych to vysypal ještě jednou. Ne, ono prostě jak to háže, tak občas se to jako úplně nepovede. Tak, hele, tohle ten úkol mám. Jo, ten teďka asi dělám, to jsou ty velký zásoby. Ty mě tady vysírají prostě ty koleje. Musím jezdit mimo ty koleje, ono to pak míň hází. Aspoň se mi to nevysypává. No, tak tady to není úplně taky dobrý, nic extra. Jo, jo. Tyhle ta kolej je normálně schopná mě převrátit. To bych do toho neřekl. Tak, jedem. Yes. Hele, a šup tam s tím. A další úkol splněný. Ty. Paráda. Správa nákladu. Je to tam. Zabalit náklad. A odevzdat. Tak jo. Já jsem rád, že koukáte, odebíráte, lajkujete, hlavně pište ty komentáře. Zase zdar u dalšího dílu. Pokud jsi dokoukal až sem, dej palec a mrkni na moje další videa.